Vítám vás u dalšího dílu podcastu. Dneska výjimečně máme podcast přes Skype. Dnešní díl je s Helenkou Houdovou, která žije momentálně na Bali, takže by to ani jinak nešlo. Helenko, vítám tě. Děkuju, ahoj všichni, ahoj Janičko. Ahoj Helenko. Tak, Helenka je koučka a učitelka posvátné sexuality. Spousta lidí u nás ji zná jako Miss. Je vidět teda obrovský přerod. Helenko, co tě vedlo k tomu vlastně, aby si začala se zabývat tím coachingem posvátné sexuality? No vlastně můj osobní příběh mě k tomu vedl. Taková jako potřeba už být konečně ve své síle a šťastná a následovat sebe. A v podstatě si vyřešit, vyléčit si vztah se svojí vlastní sexualitou, protože nebyl moc radostný ten vztah, nebylo to žádný orgazmický, krásný, bombastický extáze. Naopak bylo to hodně bolesti a hodně smutku, takže já jsem tak žít už dál nechtěla. Věděla jsem, že tak nějak intuitivně jsem následovala volání své duše, abych si ten vztah vyléčila. A jak tedy člověk pozná, že má problém se sexualitou? Je to něco běžného v dnešní době? No, je to, myslím si, že je to až tak běžný, až je to skoro normální, což je strašně smutný, protože vlastně každá třetí žena zažila nějaký sexuální útok. A já osobně teda neznám žádnou ženu, která by neměla nějaký příběh, která by neměla příběh plácnutí po zadku někým, koho nezná na ulici, nebo která by neměla příběh v práci, kdy někdo obtěžoval, nebo spoustu vlastně. Já když jsem začala mluvit o tom, že jsem jako dítě byla zneužitá, tak mě začaly chodit stovky, možná tisíce zpráv od žen, který to prožili taky, anebo který si to nepamatuje úplně jakoby hluboce, ale cítí, že tam něco jakoby je. Takže to trauma toho sexuálního násilí jakoby v sobě neseme celý život, často i tak, že vlastně je to neléčený, je to nevědomý a cítíme spoustu bolesti, spoustu smutku, nevím, odkud to přichází. Ale odráží se to třeba v tom, že při sexu necítíme, jo, necítíme potěšení fyzicky, a nemáme orgazmy. A zobrazuje se to tak, že se v podstatě jakoby stavíme si hradbu, aby jsme nemuseli se vlastně dívat do té bolesti, aby jsme ji nemuseli znovu a znovu zažívat. Takže jsme, jakoby ta necitelnost je takovou velkou součástí toho, nebo aspoň pro mě byla. Takže opravdu neznám jedinou ženu, která by nějaký příběh neměla. Uh-huh. A dá se říct, že to je teda jenom problematika žen, nebo i muži mají problémy se sexualitou? Kdysi dávno, když jsme vlastně jako lidstvo věděli, uvědomovali jsme si, jakou sílu v sobě máme, jaká síla to je vlastně ta životní energie, ta sexuální energie, protože to je vlastně síla života, to je všechno, co tvoříme, tak tvoříme ze své sexuální energie. Tvoříme děti, tvoříme projekty, tvoříme vize, tvoříme myšlenky, tvoříme si svoji vlastní realitu a to je vlastně díky té sexuální energii. My jsme vlastně to kdysi věděli a uměli jsme s tím pracovat. Existovaly posvátné kněžky, existovaly bohyně, existovaly sexuální energii schovat a pak ji používat později. A byli jsme v propojení s přírodou daleko víc, uměli jsme, že všechno je vytvořeno ze sexuální energie, stromy, příroda, zvířata, takže to je díky sexuální energii, to jsme ta nejdůležitější energie, která existuje. A kdysi dávno vlastně se muži učili
když začali být teenagery, tak se učili od starších žen, jakým způsobem tu svoji energii používat, jakým způsobem být úžasný manžel, jakým způsobem být úžasný milenec, jakým způsobem být úžasný otec. A teď nic takového samozřejmě neexistuje. Jediný způsob, jak se teenagery učí, a to nejenom teda chlapci, ale i dívky, tak je skrz porno. A porno samozřejmě zobrazuje sex, jak já jsem četla nějakou studii a bylo tam, že 2% toho, co porno zobrazuje, tak je opravdu jakoby realitou v sexuálním životě. Takže je to hodně smutný a je to vlastně by ta posvátnost se z toho vytratila. A je to z toho důvodu, že vlastně když nastoupil patriarchát, tak věděl, jak jsme my ženy, jakkoliv máme v sobě cíly, protože skrze nás se rodí ten život a ty nové myšlenky. Nás, my jsme, ženy jsou kanály mezi tím božským a vlastně tím zemským. My sem nosíme ty nové myšlenky, skrze nás to sem proudí, skrze tu naší sexuální energii. Oni věděli, jak strašně silná ta energie je. A když chcete někoho manipulovat, tak ho nemůžete manipulovat, když stojí ve své síle a když si je vědom té síly, kterou má. Takže nejjednodušším způsobem, jak jim tu sílu sebrat, nebo nám tu sílu sebrat, tak je buď to z nás představit ostudu, anebo strach. Takže jsme postaveni do roli prostitutek a něčeho, za co bychom se měli stydět. Ty jsi tady zmiňovala, že vlastně jsi se za svoji kariéru nesetkala s ženou, která by neměla takováhle trauma někdy z minulosti, z dětství nebo z dospívání. Já ať přemýšlím, jak přemýšlím, tak o žádném takovém traumatu nevím. Je možné, že třeba má někdo trauma spojené se sexualitou, aniž by o tom vůbec věděl, že to je třeba vytěsněné. No to nemusí být trauma, ono to může být už jenom to, že třeba si rodiče přáli chlapečka, jo, nebo ta rodina uznává nějaký systém hodnot, do kterého my musíme zapadnout a už se jakoby oddalujeme tomu svýmu, tý svý duši, tomu, co jsme my sami. Pak je, že společnost, která dneska sex prodává úplně všude, ale když se bavíme o tom, jakým způsobem může žena dosáhnout několika druhů orgazmů, tak už se to samozřejmě trošku víc je už to víc vidět a slyšet, ale pořád jakoby ta posvátnost v té sexualitě není všeobecně. Takže je možný, že byla by si první, s kým mluvím, koho nikdy nikdo neplác přes zadek, nebo... Jako nejde o to, že by mě třeba nikdo neplác přes zadek, ale nevnímám to, že by mě to jakoby nějak traumatizovalo a ovlivnilo to potom můj další život. Nebo tu moji sexualitu, ale třeba teď, když mi budeš vysvětlovat, co všechno je ta posvátná sexualita, co se zatím skrývá, tak třeba zjistím, že ano. A každá jsme úplně jiná, každý jsme úplně jiný, takže je možný, že se ti to nedotklo, že si to brala jako něco, co je vlastně normální v té situaci nebo co je normální v té společnosti. My vyrůstáme v určitém sledu podmínek, které jsou nám dané tím, kde jsme se narodili. Že? Pokud se narodíme do islámské rodiny, tak budeme mít jiný druh podmínek a já jsem častokrát i slyšela od žen, který... Já když jsem sdílela ten svůj příběh, tak mi jedna moje hodně blízká žena, tak mi řekla, no ale já vlastně jsem si prožila něco podobného, ale nikdy mě nenapadlo, že to není v pořádku. Já jsem si myslela, že to tak mělo být. Mm-hmm. Že to je mým jakoby úkolem jako ženy, jako i když byla třeba mladá. Mm-hmm. No, vlastně je to... Je
je tak znormalizovaný, že jsme postavení do role něčeho, co vlastně normální není. A jaká je tady podle tebe ta role ženy? No, v dnešní době, nebo vždy? Jaká by měla být? Já nevím, jestli úplně jako souzním s tím, že máme nějakou roli. Já si nemyslím, že máme nějakou roli. Já si myslím, že musíme být svobodný a že musíme být divoký. A pro každou ženu to znamená něco úplně jiného. Pro mě mít svobodu znamená, že se rozhodu absolutně z podstaty své duše, z podstaty toho, kdo jsem já, jestli to se mnou souzní nebo nesouzní. A já už jakoby ten kompromis dělat nemůžu. Já už vím, že vlastně musím následovat to, proč jsem tady na té planetě, proč co jsem si sem přišla vybrat. A tu svobodu si dávám maximálně do té míry, dokud jsem si vědoma, že vlastně to ještě pořád je moje svoboda. Mm-hmm. Ale jestli pro každou ženu to znamená něco jiného. Já třeba se úplně nemoc ráda maluju, ale znám ženy, které milujou, mají to jako vyjádření své podstaty, mají to jako vyjádření umělecké části sama sebe. Já si myslím, že neexistuje samozřejmě nějaký božský ženství, který je takový víc divoký a otevřený změnám, že tím, že my si procházíme tím cyklem menstruačním moon, já tomu říkám moon, tak vlastně si procházíme takovou jakoby malým životem a smrtí za jeden měsíc. Že v jednom měsíci se cítíme jako v plné síle, jsme nádherný, ovulujeme, svítíme, cítíme se sexy a za 14 dní jsme najednou prostě v momentu smrti, kdy odchází věci, které už nám neslouží, kdy se cítíme třeba i vztekle, křičíme možná někdo, já ano. Věci prostě odcházejí jakoby takovým tím posvátným systémem, kdy musí odejít, aby vytvořili místo pro něco nového. Takže my jsme, jako posvátný ženství je taková řeka. A posvátný mužství jsou ty břehy, které by tu řeku měly držet, které by jí měly umožnit, aby ona mohla si tak jako plout a mohla přinášet ty změny, které vlastně nás jako lidstvo táhnou dopředu a díky kterým rosteme a díky kterým se vyvíjíme. Takže role ženy, já si myslím, že jako role ženy neexistuje. Každá to máme v sobě a to, co je naším poslání, naší podstatou, našima darama, je to naše role. Mm-hmm. A myslíš si, že každá žena ví, jaká je ta její role, nebo jak by ta žena se měla jakoby na sebe nacítit a tu svoji roli najít, protože často ta role těch žen v dnešní době je naučená, nebo ty ženy se vlastně staví do role, kterou si myslí, že by měly mít, protože společnost je k tomu tlačí, tak jak by žena v sobě vlastně měla objevit to, co je tou její rolí, tou její podstatou, stejně jak jsi to našla třeba ty? No, mě to teď vlastně v coachingu u mojich kamarádek je to takový obrovský téma, takže já jsem se i rozhodla udělat na to 9-týdenní online setkávání s českýma ženama, protože to je tak obrovský téma, kdy vlastně my jsme se s tím narodili. My jsme to věděli, když jsme se narodili, tak jsme vlastně cítili, co naším posláním. Byla to taková ta dětství, radost, to, co úplně nejvíc miluju dělat jako dítě, tak to je vlastně cesta zpátky. Tam jakoby není nic, že musím načíst víc knížek a naučit se víc věcí, ale vrátit se sám k sobě. Vrátit se vlastně do toho momentu té radosti a potěšení, i fyzického potěšení. A najít to vlastně v momentě takového toho, v angličtině to bliss, v češtině to slovo je
Ani nemůžu najít význam pro to, prostě potěšení, požitek. Proplouvání tím, jako prostě užívání si toho, jako mít takovou tu největší radost, být v tom, být v té radosti, být v té síle, no. Mm-hmm. Takže na... tomu, že vlastně ta cesta je skrz tělo, skrz to potěšení, skrze to, když my vlastně já zase dám příklad na sobě, jo. Já jsem si prošla poměrně hodně věcma tenhle život, čistím si karmu poměrně slušně. A od potratu přes zneužití, přes sexuální závislost mýho muže, přes prostě věci, co se biznisu týče, a hojnosti, nehojnosti. A vlastně pochopila jsem, že ta cesta zpátky k sobě je v tom dostat se přes ty podmínky, které mi byly dány právě díky tomu, kde jsem se narodila, do jaké rodiny jsem se narodila, do jaké společnosti, do jakého náboženství, do jaké kultury. A vlastně já, když se těch podmínek zbavím, tak můžu čistě vidět, nebo zbavím, já se jich nemusím zbavovat, pokud mi vyhovujou, ale můžu je vidět čistě a můžu si vybrat, jestli s nima chci zůstat, anebo jestli je chci změnit. Mm-hmm. A co teda všechno může ovlivnit naše sexualita, když potom tedy najdeme tu naší posvátnou sexualitu, tak v jakých dalších oblastech každodenního života se to může projevit? No, u mě to vypadalo tak, že u mě se změnilo absolutně všechno. Začala mít ráda, začala jsem cítit. Já jsem necítila předtím moc z toho důvodu, že jsem měla 3 různé porody a u toho prvního jsem to nebylo moc dobrý, to bylo v nemocnici v Praze a téměř jsem krvácela, měla jsem nástřih a bylo to opravdu špatný, takže jsem držela spoustu i jakoby traumatu z toho porodu v sobě a naše těla, naše ega vlastně udělají všechno možné, aby jsme v sobě tu bolest a tu trauma jakoby udrželi. Takže ho dostanou do míst v těle, kde se nás nikdy nikdo nedotýká za účelem léčení, za účelem toho, aby to trauma nebo aby ta bolest odešla. A já jsem vlastně se naučila posvátnou masáž jony nebo vagíny. A to mi opravdu neskutečně pomohlo nechat odejít ty věci, které byly sexuálního rázu a které mě blokovaly. V tom, abych cítila fyzické potěšení, v tom, abych cítila i lásku. Já jsem měla obrovský blok u srdce, protože jsem se už bála otvírat sama sebe lásce. A nemyslím jenom pro druhý, ale třeba i sama pro sebe. A jak taková masáž probíhá? Je to něco jako vaginální mapování? Nebo je to to samé? No, je to samé. Když jsi zmiňovala ty porody, jak se to tady u tebe vyvíjelo? Protože ty máš 3 děti, pokud se nepletu. A jaké byly ty další porody? Zažila jsi třeba orgazmický porod, jako Evička Hajková, která nám o něm minule vyprávěla? Ne, ten jsem teda nezažila a to mi hlava nebyla, ale... tak třeba ještě tě čeká někdy v budoucnu. Ne, prosím pěkně, já už to tady s těma dušema řeším a jsou tu a nemají dovolení. Já jsem vlastně ten první porod byl opravdu špatný a já jsem měla i poporodní depresi, já jsem se opravdu cítila strašně. Já jsem se cítila, jako že jsem úplně jako zklamala jako žena, protože mi nebyl vlastně dána možnost udělat to, co to moje tělo umí udělat. I když jsem měla skvělou doktorku, měla jsem skvělou sestřičku, tak pořád vlastně to bylo jakoby doktorský přístup. Asi 6x se mi zeptala, jestli chci epidural, já jsem říkala, že ne, a chud se ten porod jakoby přerušoval, potom ten nástřih a já jsem okamžitě omdlela po tom porodu. A
můj druhý porod, takže jsem i vlastně malýho neměla 3 dny, nebo prostě hrozně málo jsem ho měla, protože jsem musela druhý den na operaci a tady a tady. No a cítím to, cítím ten rozdíl, že vlastně ta láska, která nenaskočila pro tom porodu, že tam chybí. Musela jsem si to čistit hodněkrát, musela jsem teda opravdu jako energeticky, fyzicky, sexuálně čistit můj porod s Darinkem. Ale zase vím, že vůbec jsme si to vybrali, že jsme si to sem přišli zažít, aby nás to se posunulo, takže už jsem jako sama sobě odpustila všechno, co jsem odpustit měla. Každopádně ten první porod to bylo teda opravdu masakr. A druhý porod proběhl v Americe v porodním centru a za sněhový bouře v pátek odpoledne. A to jsem si teda říkala, wow, tak aha, proto jako ženy říkají, že to je dobrý. Jako já jsem furt nechápala, jak může někdo říct, že to je jako úžasný zážitek, protože já jsem ho neměla. A s Davídkem jsem měla krásný porod, měla jsem ho celou dobu u sebe, nikdo mi ho nebral, nikdo mi nestříhal, nikdo mě prostě neříkal, co mám dělat, nechali mě si to tak jako řídit. Téměř jakoby bez nějakých zásahů. No a třetí porod proběh doma, to prostě už jako dál nešlo. Já jsem orgazmický porod jsem neměla. To jsem ještě nepracovala na svojí sexualitě, to proběhlo až potom za rok. Ale ten porod byl tak nádherný vlastně, že byl doma, můj ex-manžel tu Deňku vytáhl vlastně první byl, kdo se jí dotknul, dal mi ji na sebe, já jsem jí hodinu měla na sobě, pak jsem se šla osprchovat, že jsme spát do postele. A měla by obtočenou pupeční šňůru okolo krku, tak se odtočila. A já jsem vlastně potom 6 měsíců byla v totálním laufu, protože já jsem byla opravdu šťastná, že jsem mohla prožít něco tak krásného. A nechala jsem si skapslovat placentu, kterou jsem potom jedla, to byla moje pilulka štěstí. Ještě jednu mám, no, na nejhorší čas. To jsem chtěla říct, až bude nejhorší čas. Helenko, a jak v tomhle směru, Ježišmarja, teď se mi to tady přerušilo, dobrý. Jak v tomhle směru vedeš třeba svoje děti? Protože já jsem u tebe na stránkách koukala, že vlastně nabízíš i coaching teenagerům, tak jak pracuješ vlastně s tou jejich sexualitou, nebo jak je učíš, aby s ní pracovali oni? Dělala jsem první online kurz, kde vlastně to sexuální vzdělávání je úplně postavený opačným směrem, není na bázi strachu, čili nemějte sex, abyste neotěhotněli, nemějte sex, abyste dostali nějakou nemoc, ale naopak být sexuální bytost je nádherný a má to spoustu radosti v sobě a naše těla jsou posvátný a pokud je sexuální energie, pokud se s ní pracuje vědomě, tak se dají zažít nádherné věci. A vlastně je tam učím o bezpečí, o tom, jak si vytvořit bezpečí vlastně v sobě, jak poznat, jestli jsem v bezpečné situaci, co to je, co vlastně ne znamená ne, ano znamená ano, různý techniky, různý cvičení tam mám. Potom jim tam právě vysvětlu rozdíl ženská a mužská energie a jak vlastně sexualita funguje v ženském těle, v mužském těle. Bavím se tam i o posvátný menstruaci a ještě něco zapomínám. A co je tedy posvátná menstruace, když to vysvětlíš i mě, jak bych měla teda já vnímat svoji menstruaci? Protože pro většinu žen je to obtíž jenom. Ano, pro většinu žen je to bohužel obtíž a pro mě to teda taky byla obtíž. Já jsem to nevítala. A do té doby, než jsem pochopila, jak je to obrovský dár, jak je to neskutečný dár toho, že já vlastně můžu každý měsíc ze sebe dostat nejenom fyzické toxíny, ale i emoční toxíny. Všechno, co já vlastně jsem takovej nástroj pro čištění a nejenom svých vlastních věcí, ale i věcí mých dětí, mých případných partnerů a komunity, rodiny.
kdy já vlastně čistím nejenom ty fyzické věci, které odcházejí s tou krví, ale čistím nesplněný sny, který se nepovedly za poslední měsíc, čistím nějaký vztek, čistím třeba i ten smutek, jo. Takže my ženy, když cítíme třeba před měsíčkama, jak jsme takový, jo, někdo to má, někdo to nemá, já to mám, tak já už si to dovoluju, já už jakoby to vítám, protože vím, že je to můj způsob, jak já vlastně pomáhám nechávat odejít ty věci, že už se v nich nebudu muset topit, nebudu si je muset držet v těle, nebudu muset být ta silná zeď, neproniknutelná, ale nechávám ty věci jakoby odejít, aby mohly přijít nový, aby mohlo přijít něco, co je pro mě daleko lepší, co třeba mě posune zase daleko víc. A nejenom mě, ale celou tu rodinu. Takže já, když jsem se na to začala dívat jako na dar, tak se mi to úplně jako celý to ženství posunulo. Přestala jsem třeba i cítit bolest. Já jsem měla hodně velký bolesti při menstruaci. Já jsem byla to moje první měsíčky, já jsem byla jenom v klubíčku a měla jsem teplou pánev na břichu, abych vůbec to jako vydala. A teď si jakoby, ne, že jako užívám si to, ne, že já, jako já sám, ale dovoluju si prostě projít tím procesem, kdy jsme ženy, jsme propojeny prostě s matkou zemí, jsme ta ženská energie a když si to dovolíme, tak se nám otvírají vlastně daleko širší perspektivy možností a toho, co může přijít a toho, co je možný. Svoboda. Já jsem dřív měla teda taky dost velký bolesti během menstruace, který postupně vlastně se zlepšovaly, ale když jsem došla ke své gynekoložce, řekla jsem jí, že teda už je to lepší, ale že mám pořád bolesti, tak mi řekla, že menstruace má bolet. A mně to přišlo zvláštní, proč by mě mělo něco, co je přirozený bolet. A vlastně já teď momentálně mně přijde, že s každou menstruací je to míň a míň bolestivý. Teď se to vlastně nedá vůbec srovnat s tím, co jsem prožívala před 5 lety, protože to pro mě musel manžel, tehdy ještě přítel, jezdit do školy, protože jsem tam omdlívala a profesor mě posílal domů. A teď je to pocit takového diskomfortu chvíli, prostě třeba se v noci zbudím, trochu mě to tlačí, tak se jako přetočím ze strany na stranu, ale to je vlastně všechno. Jak ty se díváš na to, že by menstruace měla bolet? Myslíš si, že je to pravda? Já si myslím, že menstruace by určitě neměla bolet. A já si myslím, že to souvisí s přijmutím svého ženství, s přijmutím toho, že je to jeden z našich darů. Toho, že díky tomu, že jsme prostě silný, spousta žen se bojí svojí síly, protože během té menstruace se to ukáže. Spousta žen se bojí, jako by vyrostli jsme ve společnosti, kde smrt je naprostý tabu, že jo. To je něco, o čem nemluvíme. A my si, myslím, během té menstruace, tak my si tu smrt, jakoby, si dovolujeme nechat odumřít to, co už nám neslouží. A když jdeme proti tomu, když vlastně jdeme proti tomu, že nechceme cítit ten smutek a nesmíme cítit ten stek a musíme být na všechny hodný, protože jsme hodný holky a musíme prostě být ty slušný, vychovaný a jo, nesmíme být příliš, tak vlastně potlačujeme sami sebe a potlačujeme i ten dar, který máme a vlastně v té smrti ten obrovský dar je, že my si necháváme odcházet to, co už nám neslouží, co je starý, aby se něco nového mohlo narodit. A co bys třeba, když jsme se bavili o těch dětech, tak co bys třeba doporučila rodičům, kteří mají dceru, která začala menstruovat, tak jak tohle to pojmout, jak k ní přistupovat, jak jí to vysvětlit, aby to pro ní bylo co nejpochopitelnější a aby to mohla přijmout? Já si myslím, že jako nikdy není pozdě, ale co já jsem dělala se svýma dětma, oni od malička, ono to ani jinak nejde, jo, že když máš miminko, tak jdeš na záchod a prostě oni to vidí. Takže já s nimi o tom normálně mluvím, oni ví, jako hele, za 3 dny mám můn,
prostě, ne, prostě nemůžu tě dát spát, já jsem teďka tady dělám práci, odchází mi věci, jsem vztekla a potřebuju prostor. Bylo to horší, že byly úplně maličky, ale oni už to ví, oni ví, co to je muže krvácím, že je to přirozený, že vlastně to oslavujeme, jo, že díky tomu jsou tady, díky tomu se narodili. Je to obrovský dar a já vlastně se s tím já jí to vysvětluju, takže ona se na to těší, ona se těší, jak bude v tom věku, kdy bude moc menstruovat a bude starší a bude mít vlastně dar dát život. To je obrovský, že jo? To je, není nic víc. Já si pamatuju, že když jsem měla svoji první menstruaci, tak jsem se rozbrečela, protože jsem si přišla, že už jsem velká a já jsem nechtěla být velká, já jsem pořád chtěla zůstat ta malá holčička, o kterou se ty rodiče starají. Myslíš si, že to je taky problém, že ty dívky si potom přijdou, nebo že nejsou na to připraveny? Já si myslím, že když vidí, že ta maminka to přijímá a že to bere jako dar, tak to taky budou brát jako dar. Jak se dělali rituály, kdy se oslavovalo, že ta holčička dostala mluna, jmenuje se to menarché a je to nádherný, když se to předává vlastně z generace na generaci jako dar. Bohužel jako moc nás to nezažilo, já taky ne. Mm-hmm. Ale s náma to může skončit a může začít něco novýho a lepší. Helenko, ještě když se vrátíme k tomu, vlastně jsme se bavili o porodech, o dětech, tak vlastně téma, který je pro mě aktuální, protože jsem ve věku, kdy by ode mě společnost očekávala, že budu mít děti, já je nemám, ani to tak necítím, že bych je chtěla v tuhle chvíli mít. Myslíš si, že to, a nejsem jediná, vím, že spousta žen, dívek to tak cítí. Myslíš si, že se jedná taky o problém potlačení sexuality, nebo že je to něco přirozeného? Já si nemyslím, že udělat svobodné rozhodnutí je cokoliv potlačovaného. Já si myslím, že takhle, každá to máme úplně jinak, jo, takže... Já spíš jakoby přemýšlím o tom, proč to tak necítím. Protože samozřejmě je přirozený, že žena splodí děti a já stále jako přemýšlím o tom, proč já nemám mateřský pudy nebo zatím je nemám a uvažuji nad tím hodně racionálně, ale ty ženy, se kterými se o tom bavím, tak ty říkají, že to prostě člověk cítí, že to tak chce. Tak ta moje otázka je, jestli... může být třeba u mě nějaký problém, na kterým bych měla pracovat a potom třeba následně zjistím, že ve skutečnosti to dítě chci, ale jenom něco potlačuju. Jestli je to i třeba, bavili jsme se s Evičkou, že byl případ na Facebooku, že ženy nechtějí mít děti, protože se bojí klimatických změn a když nad tím tak přemýšlím, tak vlastně... Ta žena se cítí, že třeba nemá podmínky ideální pro to, aby ty děti měla a třeba podvědomně cítí to nebezpečí, ať už z klimatických změn nebo z čehokoliv jiného, nebo cítí podvědomně, že ten partner, se kterým žije, tak není vhodný na splození dětí, aniž by si to třeba uvědomovala. Tak myslíš, že to je něco, co může způsobovat to, že v dnešní době tolik žen nechce mít děti? Já si myslím, že všechno, co jsi řekla, tak má hloubku a důvod a to, co je nejdůležitější, je z mýho hlediska mít svobodu a dovolit si dát si svobodu, opravdu následovat to, co je pro nás nejdůležitější jako ženy, jako jednotlivkyně, to asi neexistuje, jednotlivce. Já si myslím, že jako, když se propojíme sami se sebou, tak víš, jestli vycházíš ze strachu nebo z lásky. Pokud vycházíš z lásky a víš, že to není tvoje poslání, já mám kamarádku, která prostě absolutně ví, že to není součástí její cesty být matka, že je tady úplně z jiného důvodu a jde si za tím,
a ví, vychází prostě z jasného vězení. Jako ví. Pokud je to, pokud je tam prostě nějaký strach jako přítomen, tak potom je důležitý ten strach jakoby si uvědomit a zvědomit ho. Já na tom pracuji i třeba během coachingu, kdy se díváme na různé části, které jsou třeba potlačené nebo které jsou za schovaný za nějakou, buď to za strachem nebo stakem, nebo něčím, co jsme třeba slyšeli v dětství nebo v pubertě. Jo. Třeba takový ten strach hlavně nebo těhotně, že v 15, 16, 17, když ta dívka začíná žít sexuálním životem, tak hodněkrát slyšíme zase, že jo, strach, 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 pak si vytvoříme blok a pak třeba slyšíte, že nejde o těhotně. Ale dá se s tím pracovat, dá se to odblokovat, pokud to je blok. Ale spoustakrát je to prostě jenom vědění, že tady nejsem proto, abych byla matka tenhle ten život. Mm-hmm. A dát si svobodu v tom. Jenom si to dovolit, prostě mám to tak a je to OK. A kdyby se to mělo změnit do budoucna, tak je to OK, že to takhle já mám. Zase prostě pro mě slyšet ty vlastně ta společnost, ty tlaky a rodina a tohle to já už jakoby umím slyšet, kdy jsem to já, kdy jsou to moje strachy a kdy to je někdo jiný, něčí jiný, kdy já to vlastně můžu jenom nechat být, protože to není můj problém, to není můj v podstatě biznis, co si ostatní lidi myslí o mě. Uh-huh. A ty jsi říkala, že teda máš online coaching, děláš teda i individuální coaching s lidmi, ne jenom ve skupinách? Dělám jeden na jednoho, to je takový guidance, takový jakoby mentoring, což je samozřejmě nejsilnější. Pracujeme hodinu každý týden, ale právě jsem vytvořila tenhle, že budeme ve skupině žen, budu tam mít limitovanou skupinu žen a vlastně budeme přes vlastně tu sexuální sílu, přes to fyzické potěšení, jak si dovolit cítit radost vlastního těla, jak si dovolit vlastně se vrátit do toho těla. Spousta žen žije mimo tělo, pokud zažili nějaký sexuální trauma. A jak mít různý druhy orgazmu, protože já věřím tomu, že každá žena může mít orgazmy. Jak vlastně si dovolit... U žen to je o tom si to dovolit. U žen je to o tom opravdu najít ten vypínač a zapnout ho na... Ano, zapnu to. A dovolit si svítit, dovolit si vlastně vidět ten dar, o čem jsme se bavili na začátku, že každá z nás ho má, každá z nás má dar, ale někde na té cestě jsme ho museli jakoby stlumit. Museli jsme se... změnit, protože jsme byli moc hlučný, moc tichý, byli jsme moc klučičí, moc holčičí, byli jsme moc hloupí nebo moc chytrý, byli jsme prostě moc, tak jsme se museli stlumit. A já vlastně cítím, to mý poslání je pomáhat, že nám i mužům jakoby se zpátky rozsvítit, protože každý z nás ten dar má, každý z nás, nemusí to být obrovský dar, nemusí to být zachraňovat planetu Zemi, může to být malý věci, nebo prostě věci, které jsou potřeba tady pro to lidstvo, aby jsme to vůbec dali. Ale takhle to cítím a vlastně i proto jsem se rozhodla, že udělám tohle ten 9-týdenní online kurz, protože cítím, že je na čase, zvlášť dneska vlastně v situaci, kdy si procházíme tímhle s tím globálním transformačním obdobím a všechno se to mění, spoustu strachu přichází na ven, ale zároveň si jakoby víc a víc uvědomujeme, jak jsme všichni propojení, jak jsme všichni prostě to, co jeden z nás udělá, tak ovlivní úplně všechny, jak jsme, v angličtině je to slovo interconnectedness, mezi propojení, jak jsme prostě všichni jedno. Uh-huh. A jak tedy ten tvůj 9-týdenní
vlastně kurz nebo program probíhá? Je to něco, co tam máš připravený a každý si tím projde sám, anebo společně s těmi lidmi procházíš těmi 9 týdny? Tenhle 9-týdenní program bude probíhat, začne druhý víkend v dubnu a vlastně se skupinou žen se budeme potkávat jednou týdně, bude to o víkendu a budeme se zabývat vlastně opravdu tím, jak vstoupit zpátky do té své síly, jak cítit radost, potěšení, jak cítit víc potěšení, jak vlastně mít spoustu druhý orgazmů, ale budu i učit třeba tu posvátnou masáž, aby si sami ženy mohly pomoct od toho, kdy třeba necítí nebo cítí bolest při milování nebo při sebe potěšování. Jak vlastně cítit víc potěšení, jak cítit víc vzrušení, jak cítit vášeň, protože spousta z nás prostě v sobě nějakou dobu potlačila, třeba po porodu, nebo nás ovlivnilo třeba i první milování. Takže vlastně vrátit se sám k sobě a do toho, když jsme v sobě, tak vlastně to poslání už nemusíme hledat, protože tam je, protože prostě jsme to, dovolujeme si mít právo žít život v radosti, v potěšení i v tom fyzickém. Takže se strašně těším, bude to jízda. A máš ještě kapacity, nebo už to máš zaplněné? Ještě mám pár kapacit, ještě mám. A děláte to teda v češtině? Budu v češtině, ano. Budu v češtině, občas tam hodím anglický slovíčko, ale... To je v pohodě. A Helenko, ještě jsem se chtěla zeptat, vlastně ty už děláš ten sexuální coaching nějakou dobu. Jaké máš výsledky, jaký máš feedback od těch svých klientů? Dá se říct, že třeba to někomu zachránilo, nebo naopak zbortilo vztah, a nebo třeba zlepšilo zdraví. Jaký jsou potom ty výstupy z toho? Já mám na helenahoudová.com, tak jsou tam testimonials v angličtině a helenahoudová.cz, tak je jich tam pár i v češtině. Já musím říct, že pro mě to jako, ten coaching je pro mě takový čarování, kdy opravdu jakoby odkrýváme podstatu toho člověka, který s kterým pracuji, kam se dostáváme blíž a blíž. A je to pro mě to neskutečné požehnání, to vlastně vidět a mít možnost být průvodkyní pro tenhle ten proces. A vlastně nejenom ženy, ale i muži, já vidím, jak vlastně u mužů je to trošku jiný, oni si to potěšení dovolují, ale neumí s tou sexuální energií tolik pracovat, takže u nich je to spíš o tom, že je vedu, aby se naučili, jak s tou sexuální energií pracovat, jak být třeba úžasný milenec. Já budu v květnu dělat i pro ně kurz nebo program Milenec bez hranic, kde vlastně budu učit, jak pracovat s tou sexuální energií, jak oddělit třeba orgasmus od ejakulace a jak být úžasný milenec, protože spoustu mužů třeba nemá vůbec tušení, jak pracovat s tou energií s ženským tělem. Takže jsem obrovsky se na to těším. A míváš i hodně tady mužských klientů, nebo jsou to převážně ženy? Já mám teď víc mužských klientů. A jako, jak to probíhá? Mně si říkám, že to musí být pro ty muže asi hodně zvláštní vlastně takhle mluvit, dá se říct, cizí ženou o jejich sexualitě. Jsou otevřený tomu nebo se stydí o tom mluvit? Já jsem ještě nezažila nikoho, kdo by byl stydlivý o tom mluvit. Já si myslím, že ke mně už chodí lidi, kteří jsou opravdu připravení na to, že chtějí něco změnit a chtějí jsou si vědomí toho, že to vyžaduje nějakou investici emoční, otevřenost, samozřejmě finanční, ale musím říct, že u těch mužů já tam vidím neskutečný jakoby... To je až jakoby zázrak, že vlastně oni najednou, když se naučí s tou sexuální energií pracovat, tak taky vstupují do té své síly a vlastně se mění na takový milující bojovníky. Najednou jsou to opravdu jakoby jemný bytosti, které jsou ale neskutečně silný a je,
je to prostě úplně, úplně jakoby zázrak vidět toho muže, jak najednou začíná s tou sexuální energií, není ovládnutý tou sexuální energií, ale vlastně umí s ní pracovat a tvoří z ní věci, které jsou důležité pro ten jeho život, pro třeba jeho partnerku, který to tvoření už není jenom o tom podívat se na porno a mít orgasmus a ejakulaci, ale je to o tom, že vlastně najednou s tou energií se jim zvyšuje, pokud s ní umí pracovat, tak se jim zvyšuje jejich životní energie během normálního života a oni s ní můžou pracovat a tvořit s ní věci, které jsou třeba i důležité pro lidstvo, nejenom pro ně. A ty na svém webu uvádíš, že při tom coachingu, při tom vlastně i online programu používáš až 25 nebo víc i různých technik. Můžeš vlastně přiblížit, o jaký techniky se jedná? Ty jsi mluvila i o tom teda vaginálním mapování. Co dál, který další techniky používáš? Určitě. Já jsem na té své cestě opravdu hledala tolik věcí, že jsem to všechno vyzkoušela. A tak nějak jako jsem si vzala to, co pro mě nejvíc fungovalo. A já vlastně tu sexuální, posvátnou sexualitu studuju už 6 let, nebo 7 už dokonce. A vlastně jsou to různé techniky z tantry, z taoismu, z kvadušky a potom hodně pracuju s dechem. Dělám s klientama dechové cvičení, které vlastně odemykají části mozku, které můžou být jakoby bloknutý a které nám vlastně blokují přístup do toho těla a do toho bodu, který potřebuje oživit. Pracuju hodně jakoby somaticky s tím, kdy klienti se dostávají do kontaktu s částma svého těla, který vlastně nikdy mu nedávali pozornost. Pracuji s meditacema, pracuju asi epigenetiku, už jsem říkala, no a další věci prostě. Hlavně pracuju se svojí intuicí, protože pro mě je nejdůležitější, aby se ten klient cítil bezpečí. Já vlastně úplně nejdůležitější bod je, že vytvořím místo, kde ten klient opravdu může mluvit o všem. Mám klienty, kteří třeba jsou závislí na pornografii, nebo kteří i udělali něco, za co se stydí, nebo si nesou nějaký stud, vinu a td. Takže vlastně mít prostor, kde můžou něco takového, kde je něco takového pro ně drženo v bezpečí a v posvátnosti je obrovsky důležitý. Mm-hmm. Helenko, ty jsi stejně jako Evička Hajková vyzkoušela ayahuaskový rituál. Nejsem si jistá, jestli byl jeden nebo jich bylo víc. Byl to u tebe vlastně ten přelom, kdy jsi se vlastně z modelky stala koučkou, nebo to následovalo až později? Já jsem udělala 3 rituály a chytám se na 4. Ale já jsem první udělala 18 let dozadu v Kolumbii v džungli. To se ještě žádný tenkrát nevědělo, nikdo o tom nevěděl. Já jsem vůbec netušila, co dělám. Mě prostě šaman pozval na rituál. Na drink. Já jsem to vypila. A pak jsem 2x umřela, 2x omdlela a druhý den jsem se probudila, byla jsem úplně někdo jiný. Každopádně to určitě nebylo, pro mě to byl takový první jakoby setkání s mojí duší, s něčím jakoby mezi nebem a zemí, s takovým jakoby, já jsem to vždycky cítila, já si jako malá pamatuju, že jsem viděla bytosti, že jsem jako byla vždycky jiná, uměla jsem nebo furt pořád jakoby cítím myšlenky jiných lidí, jo, mám takový různý dary zajímavý, ale vysokou empatii třeba, ale tohle bylo poprvé, kdy vlastně jsem viděla, že to mají i jiný lidi a že je to dobře, že to je v pořádku, že to nemusím soudit, nemusím to už potlačovat,
pořád jsem to samozřejmě musela filtrovat, ale vlastně před 18 lety, ale už mě to pomohlo jakoby v posílení toho sebevědomí, že vlastně nejsem úplně jako divná, že vlastně se dějou i divnější věci. Že to je v pořádku. No. A potom jsem druhou dělala na Kostarice před 3 lety. A já to mám, teda já jsem na to hodně senzitivní, takže jsem to zase, to bylo veliký, to byla veliká skupina lidí. A já jsem zase měla nejhorší, jakoby v vozovkách nejhorší cestu, kdy jsem tam měla, prostě čistila jsem znásilňování žen a matky země. A jsem tam na kolenou a bylo to poměrně intenzivní. A ten poslední byl nádherný, to byla krásná ceremonie, kdy vlastně se mi opravdu, jakoby, já jsem si dala záměr, že chci, aby to bylo jemný, něžný a aby se mi opravdu jako třeba ukázaly ještě hlubší vrstvy té mý síly a co vlastně, kde ta radost ještě jakoby vědomě, o který nevím, vědomě, a je třeba podvědomě. Takže pro mě ta rostlinná medicína je medicínou, definitivně. Myslím si, že se lidstvo jakoby posouvá zpátky do toho vědomí, že bychom ji měli používat víc. A jak teda vnímáš současnou situaci? Já nevím, jaký opatření se dějou na Bali, ale tady zrovna dnes se uzavřely všechny obchody, kromě potravin. Lidi zažívají strach, zažívají úzkost, paniku. Co, jak to vnímáš ty a co bys případně lidem poradila? Vlastně vzhledem k tvý zkušenosti s tím, že jsi si zažila vlastně smrt ega v těch rituálech. Já teda musím říct, že mě to se mi to dotklo. Dotklo se mi to dneska, dopoledne. Já jsem se probudila, vlastně jsem cítila tu paniku. Cítila jsem ji v sobě, cítila jsem ji globálně, cítila jsem ji světově a celosvětově a cítila jsem ji v sobě jako strach prostě. Jako takovou kontrakci. A tak jsem si to dovolila cítit za prvý. Za druhý jsem se vlastně podívala, co to konkrétně je, co to pro mě znamená. A mě tam vyběhl jakoby vzorec nedostatku, že mám strach z nedostatku, že nebudu mít dostatek jídla pro děti, že nebudu mít dostatek jídla pro děti, já to mám s jídlem prostě. Takže nebudu mít dostatek jídla. Tak jsem si vlastně ponožila jsem se do sebe a opravdu jsem chvíli poslouchala a odpověď byla úplně jednoduchá, úplně jasná. Děje se to z jasného důvodu, abychom opravdu hluboce pochopili, že jsme na rozcestí, že buď toto jako lidstvo dáme, anebo to nedáme. Buď to se vrátíme vlastně k sobě, právě do toho svého poslání, do těch svých darů. Budeme vycházet z lásky a budeme rozumět tomu, že jsme všichni propojení, protože teď je úžasný čas na to, aby jsme pomáhali jeden druhým, aby jsme se propojili, aby jsme pochopili, že opravdu nejsme oddělený, že vlastně člověk v Kambodži nebo v Africe není vůbec jiný od nás, že jsme jako lidstvo jedno, že zažíváme stejný strachy, zažíváme stejný lásky, zažíváme emoce, zažíváme život, zažíváme potěšení a jsme prostě lidi a přestali vlastně jsme se jít proti sobě, proto vlastně nám tady vznikl tenhle nepřítel, aby jsme se mohli stmeli, jo, proti něm. Cítím, že je důležitý. A druhá věc, co vlastně mi tam přišla, je, že příroda prostě potřebuje si odpočinout, že potřebuje jako my čistíme, tak ono taky potřebujeme, prostě potřebuje vyčistit. A třetí věc, která mi tam přišla, byla, že vlastně strach nám destimuluje, ničí nám imunitní systém. On ho vlastně jakoby potlačí, takže imunitní systém přestane fungovat, protože si myslí, že jako že vylučují se nám stresové látky do těla. A
tohle je ideální možnost, jak vlastně začít pracovat sám se sebou, jak začít se učit, jak meditovat, jak začít se učit, jak se podívat do sebe, co tam je, co potřebuje vyčistit, co vlastně, protože se dá žít vlastně bez té paniky, dá se žít bez toho strachu, pokud víme, že i vlastně v té nejhorší situaci smrt je jenom transformace, že to není konec, není začátek, že vlastně jsme v bezpečí. I když samozřejmě z toho lidského pohledu to není úplně jednoduchý. Rozumím tomu, měla jsem ten panic, cítila jsem tu paniku dnes ráno taky. Ale vím, že když budu prostě přicházet v tom okamžiku sama do sebe a soustředím se na sebe, já nemám zprávy, takže já vůbec nesleduju zprávy, ale jenom prostě z Instagramu a z Facebooku, pokud já teda Facebook moc nepoužívám, ale z Instagramu vlastně jenom ty zprávy, tak mi vlastně, jo, a z WhatsAppu, já jsem na spoustě skupin, takže se ten koronavirus řeší a posílají se vlastně updaty, takže pro mě to je takový, já si myslím, že teď vlastně každý z nás má příležitost se podívat sám do sebe, co to je, co způsobuje tu paniku, vyčistit to, dovolit si to procítit, dovolit si to vědomě vlastně pojmout a vrátit se do toho bezpečí i vlastně kvůli sobě, protože ten stres nám potlačuje ten imunitní systém. Já jsem se do toho trošku zamotala, no, ale dobře, tak dávalo to trošku smysl. Dávalo to smysl. Já jsem vlastně něco takového včera říkala i Evičce, když jsme se bavili v live streamu, protože je to opravdu příležitost, jak pracovat na sobě a jak jako pozorovat, co se to ve mně děje, protože já jsem vlastně před pár lety měla problémy s panikou, s úzkostma a vlastně jsem zažívala stavy, které jsem třeba zažívala teď, když je nějaký třeba reální nebezpečí, ale tehdy žádný nehrozilo. A já jsem takhle v noci, prostě jsem se zbudila, najednou mi začalo bušet srdce a já jsem si říkala, pane bože, tak teď si pustím hypnózu a prostě musím se nějak uklidnit. A ono mi to nešlo. A já jsem to jako se snažila pozorovat, jako co se mi to děje. A vlastně jsem si uvědomila, tohle to je jako, to je jenom v mý hlavě, protože já jsem úplně stejnou reakci měla před 3 lety, když se absolutně nic nedělo a já s tím dokážu pracovat a dokážu to i teď, takže pro mě vlastně tohle je impuls k tomu, že tenkrát jsem si to nevyřešila, že akorát nebyly takové vlastně události, abych musela mít ty panické ataky a tak dále, takže pro mě je to zase jako příležitost, jak si to konečně vyřešit, jinak bych se z toho zbláznila, protože samozřejmě, když člověk ty zprávy čte, tak je to hodně náročný, takže si z toho vzít co nejvíc jde, no, a ostatní, pomáhat ostatním a nebýt bezohledný, no. Jestli dovolíš, tak já bych sdílela jednu krásnou, krátkou meditaci, která mě pomáhá. Tak to bylo skvělý. Jo. Báječně, tak si dáme 3 hluboký nádechy a výdechy. Můžete si zavřít oči nebo je nechat přivřený, jenom se podívat dolů. A jednu ruku si dáme na srdce a jednu ruku si dáme na podbřišek. A vlastně z mysli vstoupíme do svého srdce, vstoupíme do svého těla. To vědomí, které máme v hlavě, si dáme pod ruku, do srdce a pod druhou ruku do podbřišku. A s hlubokým nádechem si to uvědomíme a s hlubokým výdechem můžeme i udělat nějaký zvuk. Je tam něco, co chce být změno. A ještě jeden nádech. Hluboký výdech. A teď můžeme cítit, jak sedíme na židli, nebo jak stojíme, nebo ležíme a cítíme podporu pod sebou. Cítíme, jak nás ta židle nebo zem podporuje, jak nás drží, jak nás objímá.
A představte si, že skrze vaše nohy můžete vstoupit do středu země. Můžete si vytvořit krásný světelný tunel. A pomaličku se dostává do středu země. Sestupujeme dolů tunelem, který se nám otvírá sám, nemusíme dělat nic. Jenom sestupovat. A najednou vidíme spoustu světla na konci toho tunelu. Vstupujeme do veliké jeskyně, která je prosvícena světlem. A v ní je obrovský křišťál. Dutý křišťál. A my můžeme vstoupit do toho křišťálu. On nás zve, aby jsme do něj vstoupili. Otvíráme dveře křišťálu a vstupujeme do něj. Pokud tam dveře jsou. Cítíme teplo, cítíme bezpečí, cítíme světlo. Cítíme, jak nás Matka Země objímá. Cítíme, jak všechno, co jsme táhli na ramenou, na zádech, jak nám odpadává kousek po kousku a my to předáváme křišťálu, který to mění na světlo. A tak to pročištění a bezpečí se můžeme vrátit zpátky na zem, na židli nebo na postel, na které sedíme nebo ležíme nebo stojíme. A s hlubokým nádechem si uvědomíme pocit bezpečí, jistoty. A ještě zůstaneme chvíli se zavřenými očima. A ještě chvíli zůstaneme a oči zavřené. A tam, kde si držíme svoje srdce, dovolíme, aby to bezpečí a láska by nám rozsvítily. Aby rozsvítily naše srdce, aby rozsvítily do našeho těla, do každé buňky. Řekneme si jednu věc, za kterou jsme vděční. Co to je, za co nejvíc děkuju, co mám? Já děkuju za svoje děti. A za možnost být tady s vámi. Sdílet s vámi. Tady ten posvátný prostor. Na téhle posvátné planetě. S dalším nádechem můžeme otevřít oči. Hmm.
Ty bych mohla jít spát. Tam je vždycky funguje. I když jsem já jsem taky mývala panický záchvat, který si křišťál mi vždycky zafungoval. Moc děkuju. Já se ho pokusím i třeba oddělit, že bych tam nahrála tu meditaci zvlášť, aby si ji lidi mohli pouštět, když to na ně třeba přijde. Hlenko, moc děkuju, bylo to úžasný. Já taky moc užila. Jsi báječná, děkuju za to, co děláš. Já děkuju za to, co děláš ty. Ještě nám prozradit, kde tě teda lidé najdou, kdyby se chtěli přihlásit k tobě do toho programu, který spouštíš příští měsíc. Oba programy pro ženy i pro muže jsou na helenahoudová.cz. A moc se tím a s ženama začínáme druhý víkend v dubnu a všechno to bude nahrané, takže i když někdo něco nebude stíhat, tak se to dá přehrát, budou mít svoji vlastní přihlášení a s mužema budeme začínat v květnu. Úžasný. Lenko, ještě jednou moc děkuju, přeju jen to nejlepší, hlavně zdraví a doufám, že se třeba někdy potkáme i naživo. Já se budu těšit, Janičko, a děkuju moc za tuhle příležitost dílet s tebou. Já děkuju, měj se hezky.